druhým dílem nového free tipu opět přichází jedna velmi zajímavá hra zdarma, kterou byste určitě neměli minout. Dnes to bude ale tak trochu zvláštní, budu mluvit o hře, kterou asi neznáte, ale všem bude něco připomínat. Ken Garrison 2 je 2D onlineová střílečka, kde proti sobě stojí dva týmy, červený a modrý. Ano, některým už to došlo. Můžete hrát za jednu z 9 různých postav, jako je například scout, plamenomyťák a tak dále. Dobrá, už to nebudu natahovat, jedná se o předělávku týmové akce Team Fortress 2. Upozorňuji, že to je výborná předělávka, co se grafiky i hratelnosti týče. Nejen postavy, ale i mapy jsou ve hře stylizované a hratelnost je rychlá, skoro jak v originále. Tohle prostě musíte zkusit, ať už se vám Team Fortress líbí, nebo ne. Za Team Indiana určitě palec nahoru, tak to odvážným projektům fandíme. Hru stáhnete na gangsgarrison.com.